Tadam, tam, tam, tam. Prhadítka, já vás zdravím. V tomto mém sále musel jsem trochu trucovat. Víte, stala se nehorázná věc. Já jsem šel po své továrně. Chtěl jsem se podívat do čokoládového sálu. No a co jsem viděl, drahá dítka? Co jsem viděl? Nech vám to ukážu. Strašlivá věc. Podívejte. Někdo mi vykradl mé čokoládové popy. A snažil jsem se podívat na to jinýma očima. Stejně jako na jedné výpravě jsem si nasadil brýle jiným způsobem. A pořád vidím? Pořád vidím, že někdo ukradl mé čokoládové popy. Víte, kolik mě někdo ukradl? Jedny. Slovy? Jedny. Písmem? Jedny. Číslicemi? Jedny kakaové popy. No, tohle nadělení. No, co budu dělat? Mé kakaové popy, co na to řeknou? Umpavu popy. To už si s nima nedám ani buštíku táboráku. Teď mám raději sladké vonkové buštíky, které se neopékají. Víte, kdybych je opékal, tak karamel nejenže skaramelizuje cukr. Ten karamel bude spálený, takže proto já raději zobu jenom... No nic, co s tím kakaovým popem? Víte, nerušte, mě budu chvíli přemýšlet. Řekl jsem nerušit. Už to mám. Já už vím, drahá dítka, co uděláme. My půjdeme to loupežníka najít. Kdo by mi s tím mohl pomoct? Ano, správně, budete to vy, drahá dítka. Že pomůžete veleslavnému cukráři pomoct nalézt kakaové boby. Nebo pozor. To nemusel ukrát člověk, že? To mohlo být něco. Někdo... Musíme vypátrat, kdo to udělal a zeptat se ho, proč to udělal. Nebo ho trochu zlikvidovat, ne? Takže nalézt popy, nalézt to, nebo toho, nebo tu, nebo onoho, johoho, kdo to... Připadá vám to vtipné, pane kameramene Umpa Lumpo? Mě tedy moc ne. Jsem tak dopálený, že s tou mám až velkou roušku, ještěže jsem doma ve své továrně. Ale co chudáci Umpa Lumpové? Jejich počet se musel redukovat na jednoho, protože já a Umpa Lumpa, víte, nemůže jich být dva na více. Dva maximálně, protože když já se bavím s jedním Umpa Lumpou, nemůžeme se tam být třetí, že... Vystupovat Umpa Lumpu, pardon, to mohl být Umpa Lumpa. Zorotři, to nepohl být Umpa Lumpa. Leda by ho zbaštil, ale to by tam bylo určitě. No, nejít kakaové popy, se kterým tak rád skotačím. Jestli jsou chutné. A najít toho, nebo tu, nebo to. Loupežnice. Ne. Drahá dítka, doufám, že mi pomůžete. Mějte se, ještě se uvidíme. Pošlu instrukce. Skrze sekretářku. Umpa Lumpová. Ta-dum, dum, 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 ta-dum, dum, ta-dum.